Bytosti kolem nás, které nevidíme Tento článek pojednává o bytostech žijící na naší planetě, které vůbec neznáme, protože jsme je doposud nebyli schopni vidět a zaznamenat. Zde se nevěnuji jen parazitům, ale chci ukázat, jak málo o bytostech na Zemi víme. Tato planeta, záměrně neříkám naše planeta, je plná života. Vidíme kolem sebe neuvěřitelné množství živočichů, rostlin, hmyzu, jednobuněčných organismů a dalších projevů života. To, co naším zrakem vidíme, je ovšem jen část života, kterou jsme schopni zaregistrovat. Ve skutečnosti je to pouze část živých bytostí. Vyskytují se tu elementární bytosti, jako například skřídci, víly, elfové a mnoho dalších forem vůbec nepochybujte, že tu skutečně jsou. Dříve bylo mnoho lidí, především žen, které tyto bytosti viděli a byli schopni s nimi komunikovat. Osobně znám jednu paní, která tyto schopnosti má a jednoznačně mě o nich přesvědčila. Je tu s námi i hodně duší, které neodešly do světla, když byl jejich čas, bloudí tu a jsou připoutáni k nějaké své bývalé závislosti nebo se snaží najít cestu do míst, kam správně patří. Vše, co jsem napsal v předchozích řádcích, mi můžete věřit, ale také nemusíte. Proto se nyní zaměřím na bytosti a stvoření, která většina lidí nezná, přestože jejich existence na této planetě prokázána fotografiemi nebo videozáznamy. Obrovského pokroku ve zkoumání těchto forem bylo dosaženo díky používání digitálních fotoaparátů a kamer s velkou rozlišovací schopností a ultrarychlým záznamem. První a velmi běžný typ bytostí, které pravděpodobně budete znát, jsou orbs neboli orby. Jsou to kulovité bytosti, jejichž velikost je v řádu centimetrů až desítek centimetrů. Mají jakýsi pevný obal na povrchu, něco jako kulovité buňky zvané koky, a vnitřní část je barevná, vypadá jako jakási mandala. Existují anglicky psané stránky, které přesně podle barev, velikosti a místa výskytu rozdělují tyto bytosti. Orby mohou být astrální bytosti, mohou to být také určité formy mimozemských bytostí, které sem přicestovaly, ale může to být i řada dalších projevů života. Pokud budete mít zájem, najdete si víc informací na specializovaných stránkách. Orby si můžete celkem snadno v noci nebo podvečer vyfotografovat sami, potřebujete kvalitní digitální fotoaparát a vhodné prostředí. Když budete prohlížet starší fotografie, můžete narazit na typický kulový útvar, o kterém jste si mysleli, že je to nějaké smítko na objektivu, ale pokud to bude mít charakter mandaly, je možné, že to bude pravý orb. Další méně známou formou je mnohmotného života žijící na Zemi a zachyceného nově moderními kameramany jsou roc. Tyto bytosti svým tvarem připomínají nejvíce větvičky akátu nebo možná osmi veslice závodní lodi pro rychlostní kanoistiku. Podobně jako orby, i rodové se nejlépe zaznamenávají v noci kvůli větší transparentnosti proti okolnímu prostředí. U rodů je ještě jedno místo, kde se dobře zachycují a kde byly prvně zaznamenáni, a to jsou prolákliny a jeskyně. Třetími bytostmi, o kterých bych vám nestěl něco napsat, jsou Sky Serpents, nazval bych je nebeskými draky. Tyto tvorové žijí ve vrchních vrstvách atmosféry Země a zeznamenávají je kosmické družice a satelity, nebo byly natočeny, když umírali a již neměli sílu a propadali se zemskou atmosférou k povrchu. Nejvíce se vyskytují v rovníkových oblastech Jižní Ameriky. Velmi zarážející je podobnost Sky Serpents s draky zobrazovanými ve Staré Číně a Indii. Modely těchto bytostí jsou používány při různých slavnostech. Čtvrtou skupinou bytostí, zaznamenanou speciálními fotografickými přístroji, jsou astrální parazité, kteří se živí lidskou energií. Před asi 15 lety jsem byl na přednášce léčitele pana Petra Davídka a on tehdy vyprávěl, že k němu přišla nějaká paní s tím, že jí bolí hlava. Když se na ní pan Davídek podíval, říkal, že viděl, jak měla na hlavě přisátou jakousi bytost podobnou Sasance. Vzpomínám, že se k tomu hodně lidí smálo. Po poměrně krátkém čase moje manželka objevila na internetu obrázky bytostí, které přesně tak vypadaly. Byly to vědecké záběry tuším z Ruska a právě tento typ bytostí může být jedna z forem, která se živí naší energií. Více můžete najít na internetu. Kvůli požadovanému rozsahu článku jsem zmínil jen tyto doložené bytosti, ale jsem si jist, že různých druhů živých bytostí je na Zemi daleko větší množství.